večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Chtěl jsem vám říct, nevím jak vy, já už zprávy nesleduju, na to nemám nervy, protože k tomu, co máme doma, teď přibylo ještě to, ta krize s tím eurem, takže každou chvíli píšou, přijdete o všechno asi zítra. To už si vůbec nemůžu dovolit, na to nejsem vybavený. Teď jsem se zase dočet, že náměstek policejního ředitele se sešel v obecním domě s těma politikama, co se jim lidově říká kmotři. A on říkal, že se tam jenom potkali na snídani a řekli si, jak se máš a co rodina a tak a nic jiného. Já si říkám, ta náhoda, že se tak ráno všichni sejdou, ale policejní ředitel by s dovolením měl být trošku asketický a říct naschledanou a odejít. To tady neplatí, ale on je neodvolatelný. U nás jsou všichni neodvolatelní a čím jsou horší, tím víc jsou neodvolatelný. Já jsem odvolatelný. Možná jedinej v zemi. Prosím vás, tohle pečlivě poslouchejte, protože to jsem dostal z internetu a je to dopis od matky blondýnky pro dceru blondýnku. Je třeba to pečlivě poslouchat. Ahoj, milá dcero. Jestli máš tento dopis, znamená to, že ti přišel. Jestli ne, tak mě zavolej a já ti ho pošlu znovu. Píšu ti pomalu, protože vím, že neumíš číst rychle. Počasí je tady krásný. Minulej týden pršel jenom dvakrát, jednou na začátku týdne 3 dny a potom ještě 4 dny ke konci týdne. Jinak ten kabát, co jsi chtěla, strejda Nasko říkal, že je moc těžký do balíku s těma velkýma knoflíkama, tak jsem je odstříhala. Naší si je zpátky, dala jsem tě do malé kapsičky toho kabátu. Tatínek si našel novou práci. Teď je pod ním 500 lidí. Seká trávu na hřbitově. Tvoje sestra se vdala a čeká dítě. Ještě se neví, co to bude, tak ti nemůžu říct, jestli budeš strejda nebo teta. Ale kdyby to byla holčička, tak ji chce sestra pokřtít po mně. Je trošku divný, aby se dítě jmenovalo máma. Nedávno ti tvůj bratr zabouchnul klíče v autě a musel se vrátit 10 kilometrů pro náhradní, aby mohl otevřít a pustit nás z auta. Kdyby spotkala tetu, tak ji pozdravuj, když ji nepotkáš, tak ji nic neříkej. PS. Chtěla jsem ti poslat nějaké peníze, ale už jsem měla zalepenou obálku. Tak. To by bylo všechno.